Hledáte nový domov mimo rušné ulice města a přesto v jeho pohodlné dostupnosti? Pokud odpovídáte ano, je tato nemovitost právě pro vás. A stane se vaší láskou na první pohled. Představte si rodinnou pohodu na zahradě, grilování, setkání s rodinou či přáteli, smích vašich dětí a radost provázející váš nový vysněný domov. Nízkoenergetický rodinný dům má k dispozici 4+ KK a jeho dominantou je prostorný obývací pokoj, který nabízí v letních měsících přímý vstup na velkorysou terasu s posezením a v zimě vás zase zahřeje teplo sálající z krbových kamen. Kuchyňský kout je důmyslně spojen s obývacím pokojem a zajistí novým majitelům možnost být součástí rodinného dění i při přípravě dobrého jídla. Dalším pokojem je pracovna, ze které lze rovněž vstoupit rovnou na zmiňovanou terasu, a dále pak ložnice a dětský pokoj. V moderní, nadstandardně vybavené koupelně je umístěná vana nabízející možnost relaxace po dlouhém pracovním dni a sprchový kout poskytne zase rychlé osvěžení. Samozřejmostí jsou parkovací stání přímo na pozemku vedle domu. Na střeše jsou pak umístěny solární panely, které ve spojení se 2 tepelnými čerpadly zajišťují opravdu nízkonákladové bydlení. Ruprechtov je klidné místo v srdci přírody Drahanské vrchoviny v blízkosti Moravského krasu, kde naleznete spoustu možností pro procházky, sport či výlety do okolí. Obec pak nabízí veškerou občanskou vybavenost, která vám poslouží ke spokojenému životu. Přijďte se přesvědčit sami, protože tuto nemovitost prostě vidět musíte.